Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry do Hunter Call of the Wild, lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody ze série do Hunter Call of the Wild, tady na kanále Krobot. Díky vám sem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete. No a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. My jsme na mapě Silveridge Peaks. Já jsem si sem přišel zalovit spíš tak do mulťáku. No a podíváme se, co se mně v rámci toho muťáku povedlo. Já myslím si, že tady už není na co čekat. Pojď kamaráde, tady čekám pod stromem na medvědy. Oni jsou tady celkem tři. Jeden tady, takže toho si dám takhle pěkně na mušku. A tam jde jeden zprava potom, takže uvidíme, co... Pojď, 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 pojď kamaráde, pojď. Pojď, pojď, pojď. Tam jde vzadu jeden, to nevím, jestli toho dám. Tak, pojď ty. Co, jak jsi to dostal? Jo, dobrý, ten je hotovej. Tady vpravo mě jde další, tak pojďme k němu, pojď kamaráde. Mám tři náboje, 75 metrů nástřel. To by v tom bylo, to by to, to, by to bylo, aby to nebylo. Tam vpravo ještě, myslím, šli, šli Tak soustředíme se tady na tohoto, pojď kamaráde, pojď, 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 pojď. Jasný, takže čistá práce. A to bude, tady, tady běží proti mně, pojď. Tady běží proti mně, takže přibijeme. Jo, už mám pěknou pěknou tepo, te, tepovku. Ježíš Maria, nic. Tak pojďme nasadit okuliare. Dostal jsi to? Jo, jo, ne. Tak pojď. Ježíš Maria, nemám náboje. Ty kráso. Uh, to bude chtít 100-150 do metrů. Dostal to. Jo! čistá práce, tak jsem jako vyřídil úplně tři medvědy, úplně jsem tady přesilu tři medvědu vyřídil, ancvaj, tak to bylo moc pěkný. Já jsem si tady na počkal, já jsem tady viděl, takže už jsem nějakou dobu čekal, než sem přijdou. No hele, jako nebyli, to, to dokonce byl srdce. Pažní levá, no. Nevím, tady máme druhý, jo. Tady tento teda padl moc pěkně, tady tento už tak pěkně nepadl, ale furt tam z toho něco bude. Takže, OK, to je jako úplně bez problémů. Jak jsem říkal, já jsem to hrál na multiáku, byl jsem se podívat na nějakých multiákových mapách, takže není to úplně moje mapa, jo, to je ten stojací. Jasně, na 50 metrů, takže na 50 metrů nakonec dobrý čověče. Takže to je druhý Medvěd, a tady někde nahoře bude ten třetí. A tam jsou zjedavej, na kolik jsem ho dal rán, jestli teda na jednu, na dvě nebo na tři, protože vystřelil jsem na něj jako xkrát. X, x krát. to, jo, tady je. To, to, je jasný. A teď je otázka, kolik z těch x ran, který jsem na něho dal, kolik ho zasáhli. Já jsem si tam nakonec nedal ten nástřel těch 150 metrů. No ale hezky. Tady toto je moc pěkná planina na ty medvědy, tady na severu té mapy. Tak pojď kamaráde, to jsou zvědavé, jestli jsem jako splnil kontrolu úlovku nebo ne, protože pochopitelně Kenning Magnum, to je, no a ty tady máš pěkně totiž tu tlamičku jako otevřenou, kámo. No trošku to tam gličuje, ale OK. Ježíš, zas nějaký medvěd, nekecej. Hele, takže dvě rány. No a ani jedna nebyla dobrá, čověče. Sval, páne, vnitřnosti, nesplnil jsem tu kontrolu úlovku. No, nedá se nic dělat, ale byli pěkně trefený. O tom žádná. Tak, tady budou kozičky. já ovcičky, pardon, ovcičky. Takže si tady dáme pěkně stojánek. Na 300 metrů bychom to mohli úplně v pohodě dát. Vyskočíme, hops. Dáme si tam zarzu. Pozor, nekece, hej, tady jdou dole. Zarza, 75 metrů. A jdem na ně, pojď kámo. Doufám, že něco trefím. No, kruciš. To nebylo moc dobrý. Ty brďo. Poslední náboj. Krucinál. To jako nevypadá, že bych tam něco trefil. Ta jedna tam padla, tak to je dobrý. OK, tak to byl čistý zásah, aspoň, aspoň u jedné. Doufám teda. Kruciš, no tak na to, kolik jsem to... Jo, něco tam je, ale nějaký tlak tam je, takže... Jo, nebude to úplně tak... Nebude to úplně taková vostura, jak se zdálo. Kde tady je? Jedna je tady. Jak se to dostala holka? Jo, dostala to dobře, 66 metrů, takže v pohodičce. A je tady ještě nějaká? Je tady ještě nějaká... Tady je nějaká krev, hele. Tady je nějaká krev, takže pojďme potom tímto směrem. Je tam sraz, to byly všecko klasický, prostě hnědý, špinavý. Jo, tady leží, tak to je v pohodě, tak přeci jenom tady dvě byly. Nakonec jsem dal dvě, ale na těch vosů nábojů, se tam vystřílel, OK. Ježíš Manko, tady jsem nesplnil, nes, nes, nesplnil kontrolu Wolfku. A Aha, ona to dostala na 27 a na 112. Aha, a pěkně animovaná. Pojď, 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 pojď. Oni už asi nepůjdou ke mně. Hm? Ti to už ke mně asi nepůjdou. Se zastavili. Já jsem si myslel, že by to bylo stejně jako medvědi. No, Zůstanou těch 180 metrů. No. no, nic, vezmu Zarzu 150 nástřel, a to by to bylo, aby něco nebylo. Dostala to ta první. Ta první to dostala určitě. A ah, nevím, jestli tam nebude i druhá. To si teďka nejsou úplně jistý. A uvidíme. Uvidíme, uvidíme, potvrdíme. Jo, takže ta jedna to je jasná, ta tam byla vidět z vrchu. 166 metrů, pěkná střela a je tady i druhá. Jo, hele, jo, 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 je tady, vidím tady vlevo, takže to je super. No, nakonec to nebylo tak hrozný, jak to vypadalo. OK. Výborný, co ty holka? Jo, takhle v zatáčce, ale dobrý. Nekecej, trojka s medvědem, doufám, že mě ten medvěd nesežere. Takže, Krocan Meriamův, já na tebe nemám ale flintu, kámo, takže já si musím zaběhnout na flint, pro flintu, Protože na tebe já prostě nemám flintu. Tak to bude pěkný diamantek, kámo, to bude hezký. No a je otázka, co si na tebe vezmu za flintu. A já budu muset něco vyhodit. Asi ten, asi tu, ten stán vyhodím. A teď je otázka, můžu vzít Vianta nebo Kulmana. Tak a co k tomu Kulmanovi? Jenže co teďka k tomu Kulmanovi patří za náboje? To jsou ty 22, 22H polymery. Tak, teď si to pěkně nasadit. Proč mám tu trojnožku na trojce, to jako nechápu. To teda vůbec nechápu. No a jsem připravený, takže můžeme jít na toho krocánka. Já to standardně nemne, s sebou tady tu flintu. Ale teďka by se mě teda hodila. A kde ho mám toho krocana? Tady je dobrož, dobrož. Nějakých 250 metrů. Tam je ten medvěd. 250, ok. Tak snad, jo, hele, vítr je dobře. Já se budu muset přiblížit tak na těch 100 páďo. Je zatím v klidu, což já jsem taky v klidu. 200 metrů. No, hele, tady. Čekáme ještě. To ještě není, to je nějakých 180 metrů. Medvěd už mi jako... medvěd už mi jako čuje. kolik ho mám? 100, 159 metrů, Takže to bych ho mohl začít normálně střílet. To tím kulmanem musím dát úplně na pohodu. Stojí, stojí, stojí. pozor, pozor, teď se s pohl. já jsem cukl. Tak co? Jak to, jak... OK, proti mě medvěd. Ne, nebudu plítvat těma nábojama, to je zbytečný. Tím kulmanem bych ho stejně neudolal. Hele, takže to by mohl být úplně nádherný diamanták, jako jo, úplně skvělá rána. Ani to s ním nešlahlo. Nejlepší, jak tam ty stromky přede mnou. Vypadá jak medvědi, jak stojící medvědi, ale nikde tam nic není. No hele, pěkný, to bude pěkný diamanták z mulťákové mapy. Takový, jako bych řekl, trošku ukradený. Ale on to stejně neví ten, co jsem ho ukradl, takže úplně suklidný, suklidný. Tak, pojď na to. Ať to stojí za to. No a to je pro dnešek všechno nádherný diamanták na 158 metrů. Takže v příští epizodě půjdeme do mé trofejní budovy. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře. Mějte se fajn a zatím čau bando.